nás na výstavu hub pořádanou Českou mykologickou společností ve spolupráci se správou chráněné krajinné oblasti Slavkovský les ve dnech 8. a 9. 9.2012. Vystavených exponátů bylo skutečně mnoho. I přes nepřízeň počasí se našim vystavovatelům podařilo tuto výstavu úspěšně uspořádat. Tak se nenechte rušit, pojďme se na ní společně podívat. Thank you.
Výstava byla veřejná a přitáhla spoustu návštěvníků, včetně čtyřnohých miláčků. A na závěr byla připravena malá ochutnávka specialit z kuchyní našich mykologů. Děkujeme vám za vaši návštěvu a těšíme se na shledanou u příští výstavy pořádané příští rok.